Tak. O Boże! Čuky, já jsem další videjka, dneska tady mám další videjko z Minecraftu společně s Bozim, nazdar. Ahoj, já jsem ten, co má v pohodě hlas. To je hrozný. No lidi, prostě jednoduše, máme to s hlasem, takže bohužel budu dneska si mi trošičku skákat vejšky a já nevím co všechno, ale bude to pěkně na prd. Nicméně, dneska tady máme samozřejmě zase další výtah. Tady budeme zase vybírat, jo, už to zapnu, nice. Tak jo, otevřu výtah, jdeme samozřejmě do výtahu, zavři to rychle. Jedu. Nice. A budeme teda dneska objevovat další věci, takže jsem celkem zvědavý, co se dneska ukáže, protože hej, v minulém díle tam byly další takový trošičku hororovější creepy věci a no, snad se dneska už dostaneme ven, pokud ne, tak to bude vážně už na prd. Pokud se vám bude rychle líbit, nezapomeňte hodit like, když bude potřeba 1000 lajků jako klasicky pro tuhletu mapu, bylo by to vážně super a už se jdeme rychle do toho dát. Jo. Co když chci 2000 lajků? Tak ti to může, to ale začínáme tím, co jsme minule skončili, takže ou, oh, no, dobře. Já jdu na mrak. Jo, dobře, já se tam nedostal, tak super. Ježiš, fakt jdeme. Ježišmarja, mě fakt štve ten můj přeskakovací hlas. No, ta hra. Viď. No dobrý no, tak počkáme chvilku, my se dostaneme za chviličku nahoru do toho výtahu a půjdeme na nějakou další šachtu. Yes. Yes. Ty jsi byl na koncertě nějakým nebo co? Ne, nebyl, já prostě jsem onemocněl. Ty jsi byl na Rammsteinek? Ne, nebyl, nebyl. Ne? Ale chtěl bych. Koupíš mi lístek. Na Justinovi by jsi byl. Ano. My tam jsem si vyřval hlasivky, protože jsem byl v první řadě a prostě on byl vedle mě, tak nevím si. On si totiž Vendali koupil lístky na Eda Sheeran na příští rok. Kamo, co to je? No my jsme spadli, kamo. Kamo, ale počkej, tohle jsi mi neřekl, tady jsou i jako... To já jsem neměl! Kamo, to s tebou točím po třetí, kámo, a tohle se nám nestalo nikdy. Tak to je hodně creepy, kámo. Fuj, ale kámo, to spadlo. No já právě, jsem... já jsem se taky lek, úplně co se sakra děje. Až mi z toho přeskakuje hlas. To ne, kámo, tohle to není možný, tohleto. OK, tak jdeme se zpátky. Dobře. Já si s tebe pohčil. Tak jo, ne, už mám teda hlas na teďko v pohodě, doufám. No, více méně, a jdeme dál. Aha. Kamu, to jsou Halloween věci. What the f? Čau, já jsem tvůj soused. Hej, tohle pecka, to je hezký. Ne, není. Proč ne? Moc to deprese. Máš tu deprese, ale kámo, no, těma tady dotazník, ne? No jakože kam chceš jet, víš, to je úplně normální, to vyvíjel každý. Ne, to je spíš jako WTF, jako kde to jsme. Ne, to je jakože kam chceš jet, jako ne, se ne. Ptá. Tady máš patra a ten otázník, jako se tě ptá, jako kam chceš jet, do jakýho patra, víš, to je každý být. Tak kam chceš jet, no? Do Minecraftu, chci jet nahoru. Ne, proto jdem dolů. Sakra. Bože můj, to je hrozný. No okej, okay, no, tak jdem dál. Jo. Kam jsi říkal, že jsi koupil lístky? Na Eda Sheerana. No. Jsi ty koupil lístky. Dobrý den. To jsme měli nebo ne? Jo, myslím, že... Cože? Kam co to tam je za dimenzi? Já právě nevím, jestli jsme to měli nebo ne. Kamo tam ne... Něco podobného jo, ale tam nebyly žádný takový blbosti, ne? Taky mi nepřijde, já nevím. Počkej, tady můžu plavat, kámo, počkej. Oni? Jo. Jde to? Jo. Nikam tak plavu, kámo. Rychle, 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 proplav to. Tam něco je. LOL. Ukáž. What? Chtěl jsi to? Ne, mě to buguje, co tam bylo? Kámo, tam bylo prostě, já jsem byl znovu v nějakém městě, kámo, nebo z kanálu. Kámo, nebylo to východ? Ne, tam nic nebylo, tam byly prostě jenom baráky a silnice. What the f? Ale bylo to divný. Taký okay, secret, lol. No. Docela zajímavý secret, jo. To jsme myslím, že měli už, ne? Jo, měli. Jo, ne, vlastně neměli. My jsme to točili, my jsme dokončili tady to videjko a pak jsme právě byli tady, to si to pamatuju. Fakt? Jo, to jsme na videu neměli, lidi, kdyby jsme získali nějaký dolary, my jsme je v tom prvním díle získali. A jo, hodíte to pravdu. Sem a získáte prostě popcorn. A pak já jsem vyfotil Bozil s popcornem, když tak pokud
No, ne, on se na to později nespomene, on to tam nedá, takže to je jedno. Jo, já to tam, cože? No, nic, no, dobrý. Tak jo, jdem zpátky. A jsem rád, že zatím teda jako máme skoro, krom teda toho prvního, že máme samý věci, které jsme teda jako neměli, což je jako fajn. A jo, ale jo, máš pravdu, tohle, jak jsme to ukončili, tak my jsme zrovna se otevřeli dveře tady, no. No, právě, takže díky bohu za to, uvidíme, co bude teďko. Díky bohu za to. Haló. Je, Ježiš, to jsme ne. Měli, boha. To jsem měl minule i se Simonem, hej. Kamal, není tady třeba něco, co by fakt bylo jako... Nějaký secret, že jo? Jo, no, mě nejvíc baví, kámo, ty s tím secretem. Ale třeba, že by tady něco možná, nějaká ulička skrytá? Nebo tlačítko, no. Víš co? A tady je ten dement. Ne, ne, ne. Mně napadlo, jestli třeba, aby jsme ho tam nechali prostě, víš co? Já tady můžu naspavnovat, jako. Jak to děláš? Nevím, my tam to se rozmnožujem. Ty se tam rozmnožuješ s creeperem, jo? Jo, který má okolo sebe bubny, teda bubny. Bubny? Blesky. What? Teda, já nevím. Bubny. Dobře, no, tak já mám přeskakující hlas, ty máš přeskakující mozek, pojď. Dobrý. Kámo, co to? Raketa! Víš, co je tohleto za rumku? What? Já jsem na to klik... Ty jsi to zapnul! Kámo, promiň. Kámo, tady ta místnost, já si ji pamatuju, prostě už tady byla jednou, my jsme tady minuli se Simonem, to vím. Proč nevím, jestli s tebou. No, ona se zapíná. Kámo, ty jsi to aktivoval! Já to klikám furt. Tak už bouchni! O, tak to je pěkně trapný, jako, wow, no, dobrý jako clickbait. Fakt jako trapný, no. No, clickbait, vybouchli jsme do Vítel. OK, no, pojď. No, dobře, tak jo, jdeme na další. Kde? Halo. Jo, to je moje. Jo, pojď, kam, běž. Kde to? Co tam je? Co mám máš? Tady to oko mám. Nice, počkej, pak můžu dáme dělat tam taky? Do toho, že jo? Ne, nemůžeš. Aha, tak nemůžu. No. Ale tam už není. No však mám já, že jo? No dobré, dobře, aspoň něco, no. A to už tady bylo, že jo? Jo, to bylo. To a já vím, že minule jsem taky sebral právě ten Eye of Ender. Hej, a teď schválně, teď uvidíme, jestli další patro bude to s tou Ender Pearl, jestli to fakt navazuje, jak jsem říkal minule. Jestli si pamatuješ. Když to fakt sebereš, tak... Taky jsi to viděl? Jo, jak to bliklo, no. Byl fakt jako divný. Nicméně, jo, to jsem vám zase neřekl, že tu mapu updateovali na verzi 1.3, předtím to byla verze 1.2, takže nějaký věci tady poupravili, že by to mohlo fungovat. No, podle mě ty halloweenský věci, kámo, tady trošku jako mi přijde. Třeba ten barák, co to je? Kámo, co to? Nesnáším tyhle ty místnosti, fu. Co? Tam se spadla skříň? Taky se mi přišlo. To tam nebylo? Aha. To je to s tou raketou, ne, místnost? No, taky si myslím. Haló? To je ona! Ale on se tam spavnuje! Babička Green tam bude sedět, kámo, na chvilku. Kámo, WTF, co to je? Ty věci se tam spavnujou! Nevím, kámo, ale fuj, je to nechutný. Víc a víc věcí! Jak se ten Vajnos? Jo! Nazdar. Tak to jsem fakt jako nečekal, že jsem... Ale ček... Už zase, kámo, ty bys nějaká hororovka. Co má Slenderman společného s raketou, jako... To fakt jako nevím, ale... Mně přišlo, že jak teďko jsi taky to problikl, tak tady bude jo, nějaká hororová věc taky. Schválně. Haló. A nenavazuje to teda s tím okem, protože ho furt mám. Dobrý den. Cože? Cože? Aha. Lavička. To jsme myslím, že taky měli tohleto. Kámo, tohle podle mě, nebo já nevím, jak ty jsi to měl s tím Simonem a tohle my vás jsme neměli. Se Simonem já jsem tohoto neměl. No tak to jsme neměli, podle mě teda. A nic tady není schovaný. Tady nic není, no. Oni vidím. To možná docela schovali, ale je to velká mapa, takže počkej, není fakt tady něco. Oh my god. Fakt divný, hej. Jak dlouho, že máme? 15 sekund na to. Wow. 15 vteřin bych řekl, ne? Taky mi přijde, že 15 vteřin, tak. No divný, ale jako jsem rád, že fakt dneska máme jako hojnou většinu úplně nových. To teda, no. A dost creepy, dneska mám zase jaký ten hororovej... Já si zapnu stopky, kámo. Okej.
Je, to už jsme měli. To jsem měl se Simonem, teď si to můžeš získat ty pacičky, akorát musíš sebrat úplně totálně všechny. Mám jednu. Tady mám další, mám dvě. Máš to do 13 sekund. Tam je další, pojď. Mám to, hele. Nice. Ahojka, nazdar. No tak. Tak, jdeme zezadu hezky. To. Cože? Nic, já jsem nezřekl nic. Kolik for post? Dobrý, já mám, chceš víc? Jo, děkuji. Nevím, k čemu jsou ty placičky, ale jo, je to cute. 35 sekund, ale tak vteřin, tak asi je to jinak, různě, no. Nevadí. Pacák. Pojď. Lol. Podívej, co ještě dál. Ty krása, jako. Je to pěkný dneska. Je to moc pěkný. Co to? WTF? Co to je zase za ty... Počkej, pojď to zmáčknout najednou. Tři. Jo kam, pojď, 3, 2, 1, teď. Nejde to. Halo. Že ty to musíš zmáčknout, když tam... Tam je nějaká, není tady ještě někde něco? My se musíme zbavit ty stěny, oni chtějí sobě, oni se chtějí milovat. Oni chtějí spolu být děti. WTF. Ta zeď je zabije vždycky. Kámo, já nevím. To jsem třeba nepochopil vůbec. Tam byla nějaká zeď a vždycky je to spálilo, prostě to černá je špatná no. Barva, se chce tam napařit. Zase se teďko tady úplně z černá úplně dodal. Já vidím. Jo, ale mě vždycky, když nás to teďko zaklapne, tak mě je občas černá. To může být bug. Možná. Jo, to jsem měl se Simonem. Bouk do té hlavy. Taký hlavy. Teda, jenom choď. Aha. Pojď se dolů. A jo. Chodíš prostě přes ty hlavy. A vůbec nechápu, k čemu jsou ty hlavy, jako to taky nevím. Kam je to třeba divný, jako. No je no, kdo to dělal? To se mi třeba nelíbí. Nevím, kdo to dělal, sakra. Nevím. Larry? Kej Larry. Nějaký Lely něco, nevím, vůbec nechápu, co to jako bylo. Nevadí. Okay. Jdeme dál. Pacička nás ochrání. Ano. Packa. Pacák. Ano. Spacák. Ježišmarja. Dobré, jdeme na to. Prosím, to není hororovka. Jo, to vím. Skoč na to. Proč na to mám skákat? Vyskoč na to. Co nejde? A jo. Jinak lidi, dole, já jsem měl právě jen v pozadí videjka. Želva! Zap to. Já zabiju to pacičko. Tak jo. Dej mi to. A proč jsme ho měli zabít, jsme ji nedostali. Jo, tak. Jsi zabil želvu. Prostě pro srandu králíku. Všichni napište do komentáře, Vendal je zabiják želeb. Želeb. Želeb, ano. Vendal je zabiják želeb. Já jsem neřekl b. Řek. Neřekl. Co jsi řekl? Želev. A to je taky ti špatně, že jo? Želev, jo, řekni. Jak to chceš říct v množným čísle? Želv? Dobrý, no, tak jsi o něco chytřejší teď, no. Dobrý, máme tady z toho podělaného Slendermana. Pacičku na tebe, no ty říš, no, bojím se tě, tady je můj prdel třeba. Kámo, kdyby ječko stál přímo za tebou a začal by tam něco dělat, ježiš, já bych nemohl. Škrába mě třeba. Já bych nemohl, kámo. Hej, ale jak se dá, já svršku bojím. By tě škrapkal, kámo. Tady máš enderpearl. Vem si jí. Ne, nevydavej jí. Slendiáku. Vydám něco jiného za chvilku. Jo. On bude za náma, ahoj. Nazdar. No. Pojď sem, pojď. Ale lepší by bylo, kdyby s náma jel celou dobu. No to je v Robloxu, no. No právě, to je nejlepší. To je právě to nejlepší, co může být, no. Jo, mít za prdeli Slendermana, to je úplně ideální. Jo, přesně tak. Když má dlouhý nohy, ruce, co máš je dlouhýho? Správně, tělo. Ježiši Kriste. Co jinýho ty uchyle, prsty nemá. Co to je? Tam je oko, fuj, tam je mrka. WTF? Co to je? Kámo. Haló, to slyším to, dungeon. Haló. To je humáč. Haló, paní? Může mi dál? To je dobrý humáč. Co to? Fuj, kámo, co to je za zvuky? Že s těma zvukama doháje. Sorry, jsem si uprd. Jo, tak jestli takhle zní, když si uprdneš, tak normálně... Když jsi v metru, tak si myslím, že lidi si myslí, že padám. Tyhle, strop. No to je pravda.
Fuj. Boha můj, dobré, tak to byl taky nový level, což je super. Ale co dál? Co dál? My, jako my bychom se fakt už rádi dostali ven, jako neříkejte, že ne. Budeme to točit do té doby, dokud to nedohrajeme. Přesně tak, dokovat nevylezeme ven, tak to budeme točit, prostě furt jsou tady nový věci. O 200 epizod později, co to? Zas v obě, fuj, to oběšenec, nice. Kámo, to je fakt, kámo, z toho se mi dělá špatně. Poč, mňam lask. Kámo, fuj, ale tady máš pacičku a spadní třeba. Víte, jaká jako nepříjemný mi přijde ten zvuk. No ne, ale jak se to ještě houpe, kámo, fuj. Já vím, že někdo tam psal minule pod to videjko, že pej, ježiš, mi z toho děláte. No ne, asi, ježiš, mě. Oběžené z Minecraftu, jste fakt hrozný. A přitom Boris by to hrál, tak by měl na kadě jenom takovým způsobem, že by ani ten Minecraft nezapl. No to je pravda. Spal by si ramky. Ježišmarja. No i něco jiného. Prujem. Ježiši. Dobrý, jak jo, jdeme dál. Uvidíme, se, fakt jako, mně se líbí, že dneska máme fakt samý nový věci, takže... Pozy a jeho fekální humor. Jo. Dobrý hotel, jdeme. To proč nás měli? To nikdy ne... More... Já to měl se sami, ty ne? Já to chci, já chci dál, ale... Mě no. Nezajímá kytka. Já jdu dál. Proč? Já chci dál, halo. Halo. Jo, tak chci... buď si tam, buď si tam. Kamo, já chci kytku. Já chci konvalinky. Konvalinky. Teď chci... Dej mi ty konvalinky. Halo. Halo, co je? Nic. No nic nebylo. A proč byl tak daleko? Jen tak, já jsem to hrál. Wow. Já jsem to nehrál, já jsem fakt chtěl ty konvalinky. No, dobrý placa. Ten má to dál. Halo. To jsme neměli, kámo. Kámo, už to je zase ten Slenderman, že jo? To, no to není Slenderman. Proč se tam otevřeli dveře a zavřeli? On se nikdo jde, kámo, slyšíš to? Jo? Fuj! Kámo, on se nikdo jde, kámo, on se nikdo jde, fuj, kámo, já se fakt bojím. Fuj, kámo, to je teďka ten nechutný, to se otevřeli a zavřeli dveře. Kámo! Oni se otevřeli! Ne, kámo. Tam je někdo upad. No fakt? Já jsem to slyšel, kdyby... Kámo, fuj, kámo, tak to bylo fakt humáč. Co je nejhorší? Když fakt vidíš a máš úplně pocit, že se, víš, že se něco stane a pak se stejně nic nestane. To je úplně horší, než kdyby se fakt něco stalo, kámo. To je pravda, to je pravda. To bylo fakt hnusný. No, je, čičínka. Já, konečně, čiča. Jo, počkej, hit me. No, jak to poplácat. Tak tam je další. Moji zpívaj. Oni chtějí poplácat. Další. Jo, já se tady o ně postaral. Ježišma... cože? Bozy. Toto je pořád pro malé děti. Já tancuju. Ne, není, jsou rád. Já tancuju. Já nic neslyším kvůli těm kočkám. Buď rád. To bylo fakt divný, jej. Ale já jsem tancoval u těch koček. No já počkej, já jsem si někdy dal placák. A jo. Ještě, že jsi to před ní neukázal. Teď třeba to souvisel nějak s těma. No, to by nás zabila akorát. Hmm. Okej, okay. Co dál? Dobrý den. A to vím co. Jo, to já taky. Počkej, tady mám čestku. Mám tam mám tu coin. Pojď to dát dovnitř, pojď to dát sem. A jedem. Pojď to tam. Minule jsme to nějak nastartovali, když se zavřeli dveře. Jo, už se zavřeli. No. Ono to jaksi bouchne. Pokud se nemýlím, já nevím. Jo, my nabouráme. Zase vzal znovu ten konec zpátky. Kámo, takhle to nefunguje, že si koupíš. Že si, jo. Jo. Že si koupíš jízdenku a hned tomu řidiči vezmeš peníze. No, prostě, nebo bej. Má tam bejt, je to jeho problém. Jo, no. Uvidíme, co bude dál. Halo, halo. Já si myslím, že bychom mohli dát tak ještě jednu, dvě místnosti, protože docela dost dneska jsme to měli. Musím jo, říct. No. Ne, už zase tohle to. Už zase. To je ten Smokeweed Everyday World.
Prostě vůbec totálně nevím, k čemu to je. Jako. Kámo, to je pro feťáky, kámo, to je prostě feťácký svět tohle. Total. Ty prostě běháš ve vodě, která je růžová, ani to není voda reálně. To je sladká voda. Fuj. Kámo, jako, to je nevím, hlubáč, je to fakt divný, je to fakt divný tohleto. Podle mě tady můžeš něco najít, ale... Nevím. Víš, asi ne, kámo. Mi neříkej, že jo. Nevím, ale byl to feťácký svět. OK, uvidíme, co budeme mít teď. Podle toho se rozhodnu, jestli to ukončíme, nebo ne. Ano. Schválně. O. Něco se zmínil? Něco jsem slyšel. Něco s vlnou. Kámo. Aha. Můžeš jít? Jo. Děláš si srandu? No počkej, já chci za tebou zpátky. Kámo, ne. Co to je? Kámo, chci zpátky. Kámo, chci zpátky, prosím. Co to je? Kámo, chci zpátky, já chci fakt zpátky, přísám, že už nebudu zlobit, mami, pomoc. Já zavřu oči. No, dobrý. Oh. Dobrý. Dobře, jdeme dál. Ne! Aha. Ježiš, kdybych... Ty si děláš sranu, kámo. Kámo, jsem skoro klepl ty dveře. Ale To škoda. Mě vždycky, to je fakt škoda, jí. Se by mi zajímalo, jestli to třeba byla, toho východ, jakoby z toho baráku, nebo ne? Já nevím. Hej, ne asi, kámo. Ne! Už zase tohle. Plunderman zase. A tady už se to nespavnuje. Tady v tom možná netpáje, že mám takový dojem, že tohle je právě ta místnost. Tohle jakoby, ta originální. Oni jsou... Co to je? To jsem neměl. Jsi jistý, že originální? No právě, že to je ta originální, do který má právě spadnout právě ta... atomovka, ne? Takže mají být tři verze, ale počkej, takový zvuky, kámo, jak kdyby někdo tloukl někde. Právě, to je docela takový divný. Fuj. Vůbec nevím, ty krásu. Fakt jako, to se mi přestává fakt líbit, jako. Máme dneska nějak málo věcí, ty krásu, to je to nějaký usaštve. Já chci dát někam už to oko. Uvidíme. What? What? Kámo, cože? Fuj, Ingoust. Co? Úplně totální lagy teďko. Kámo, to... NE! Já taky jak zašel. Haló? Ještě 10 sekund to bude. Haló? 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 Jako pěkný, no. Tak nic, no. Jo, ta hudba prostě, tak jsem tak radši zašli, prostě. No ne, asi oba dva prostě. Vůbec, nic takovýho nebude. Jsi čekal úplně nějaký oko nebo holčičku, co zahodila ruku, viď, Vendali? Ano, přesně tak, to je nejlepší. Říkli, že ne. Haló? Tak uvidíme, co teď. Ah. Jej, to známe. No, Uba. Lidi, jakož my to už momentálně známe, tak já doufám asi, že se vám videjko líbilo, my se dneska asi rozloučíme. Bozi si teďkom tady teďko zatancuje, takže to bude všechno, my se uvidíme příště u dalšího dílu z těchto výtahových dveří, protože hej, je to prostě pecka. Dejte like, my se uvidíme příště, nazdar, čus.